tomto okamžiku byl již pátý dostupce na společnosti Lototrans, nejkapčení kategorie na 12-20 metrů startování letech díl zprávky Mario Žerotigeru má se vedení před Manhou. Na třetí pozici začíná dostupka Pájo, společně s tím je tam také Helios, je tam také na čtvrté pozici Kouhne, teď se tam chcete dopracovat také Anšo a Smíšku, po nějaký mailovou předsidovou rovinou, tam to startovat čeho je to Rutiger a druhé pozici Pamarola, třetí potom Vladan společně s Anšou a na mariáře Jurcem Tapájem, za ním pak následují Kouhne z trafiku, a bylo zavídající Heliostat, koně točí do roviny, respektive už nabíhají do finiše, poslední pětě na druhou cíle, členství teď Manuela Rutiger na druhé pozici, do bariéry se stane Jiří Pětapájo, za ním je tam potom Nátor Trafikura, opaknější město tam je Vlada, Kouhne Anšela, Heliostat vzadu, poslední pětě.